Přátelé, bychom rádi věnovali celému týmu Brutal Assaultu, celému crew, všem pořadatelům. Děkujeme moc, že tady můžeme být opět a zase děkujeme za tu skvělou péči a za tu radost s nima spolupracovat. Přátelé, ten tým nemá chybu a je na čase je pořádně potleskat. Dear friends, the next song we will like to dedicate to all the promoters, all the team of Brutal Assault Festival, you know. This festival is one of the best festivals in the world and we are always so happy to be back, you know. So thank you for all the care, thank you for having us, thank you for all the comfort. It's the right time to make a big noise for them, okay? Right? Tohle to je totál rektál. Děkujeme, přátelé. Thank you so much. Přátelé, předposlední píseň je velice speciální píseň právě zde na Brutal Assaultu, jelikož před 6 lety, jestli to říkám dobře, když jsme tady měli velikou videopremiéru tam na té televizi a bylo to podle příběhu, který se skutečně stal. Bylo to vlastně jako dokumentární video, který jsme vám tady promítli, jo. Doby jste si to chtěli připomenout, najdete to na YouTube, jo. Dear friends, the next song is very special for us, especially at the Brutal Assault Festival, because back in the years, last time we played on this stage, we had a premiere video right here on the LED screen right there, you know. It was a video based on a true story. Based on a true story which happened back in the years in our hometown. If you want to remember this shit, you can sing it with us. And I know, I did your voices right now. Přátelé, dobrý den! Hello every fucking body! Ahoj Kojko. Čau. Přátelé, až já řeknu shit, vy řeknete bastards. When I will say shit, you will say bastards, okay? Shit! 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 This is shit bastards!
A ještě než to vypustíme, moc rádi bychom vám všem poděkovali znovu a opět děkujeme moc za to, že jste tu s náma zůstali, i když jste po prvním tónu první písničky zjistili, že hrajeme strašnou píčovinu. Ono odsaď není úplně jednoduchý odejít. Co tam možná bude tím? Přátelé, milujeme vás, děkujeme za vše. Bylo nám velikou ctí si tady s váma opět natančit. Užijte si zbytek festivalu. Mějte se rádi, milujte se a množte se a někdy zase na viděnou, jo? Dear friends, we have a last song for today. And before the last song, we want to say thank you so much, every single one of you. Thank you for being here. We fucking love it to dance with you here again, guys. Thank you for your support. Stay sexy and see you next time. Enjoy the rest of the festival. Let's sing the last song together. We have 2 minutes. Straight shake Donald, farmu měl, hi-ja, hi-ja, ho, a na té farmě prase měl.